Milé sestry a milí bratři, vítám vás dnes na dnešních bohoslužbách na šestou neděli po zjevení Páně. A zdravím vás i apoštolským pozdravem. Milost vám a pokoj od Boha Otce našeho a Pána našeho Ježíše Krista. Amen. Posaďme se a bohoslužbu zahájíme písní 247. Skloňme se před Pánem Bohem v modlitbě. Pane Bože, je dobře, že se s tebou můžeme setkávat, s tebou začínat ráno. A jak vyznává žalmista, den ve tvých nádvořích je lepší než jinde tisíc. Tebe prosíme, dej nám tě potkat v radostné písni i ve slově naděje. K tobě, Pane, přicházíme na tebe s důvěrou, čekáme u tebe, nalézáme odpočinutí. Haleluja. Tobě, Pane, chvála. Amen. A zpívejme další píseň 635, modlitbu v roušku. Dnešní čtení je ze žalmu 138. Žalmista se modlí a vyznává: celým svým srdcem ti vzdávám chválu. Přímo před Bohy ti zpívám žalm, kterým se ti klaním před tvým svatým chrámem.
Tvému jménu vzdávám chválu za tvé milosrdenství a za tvou věrnost. Svou řeč si vyvýšil nad každé své jméno. Odpověděl si mi v den, kdy jsem tě volal, dodal si mé duši sílu. Hospodine, všichni králové země ti vzdají chválu, až uslyší, co jsi vyřkl. Budou zpívat o Hospodinových cestách, neboť sláva Hospodinova je veliká. Hospodin je vyvýšený, ale hledí na poníženého. Z dálky pozná domýšlivce. I když jsem v soužení, ty mi zachováš život. Vstáhneš ruku proti hněvu mých nepřátel a tvá pravice mě spasí. Hospodin za mne dokončí zápas. Hospodine, tvoje milosrdenství je věčné, neopouštěj dílo vlastních rukou. Tak vyznává žalmista a my, jako ti, kdo uvěřili v Pána Ježíše Krista, zpívejme vlastně na podobný motiv a vyznání píseň 772. Dnešní čtení, které se nám s pomocí Ducha Svatého stane i základem kázání, také nacházíme v listu Filipským, 3. kapitole. Apoštol Pavel píše: Nemyslím, že bych byl již u cíle, anebo již dosáhl dokonalosti. Běžím však, abych se jí zmocnil, protože mne se zmocnil Kristus Ježíš.
Bratři a sestry, já nemám za to, že jsem již u cíle, jen to mohu říci, že zapomínám na to, co je za mnou a jsem upřen k tomu, co je přede mnou. Běžím k cíli, abych získal nebeskou cenu, již je Boží povolání v Kristu Ježíši. Tolik slov čtení a zpívíme píseň 404. Můžete zůstat sedět. My jsme slyšeli biblický text z listu Filipským a v posledních dnech právě k těm aktuálním událostem jsem četl vlastně takové podobenství do dnešních dní a jmenuje se podobenství o tibetské vlajce. Jeden pán vystrojil hostinu. Pozval všechny své přátele, ale zvlášť mu záleželo na těch, kteří se těšili dobré pověsti a bohatství. Ten pán měl souseda a na jeho zahradu měl odedávna zálusk, protože odtud byl pěkný výhled na jeho vlastní polnosti. A neuplynul ani den, aby sousedovi nevyvedl nějakou schválnost. Jednou poslal své sluhy, aby sousedovi zapálili úrodu, jindy mu otrávil vodu ve studni, ve vsi o něm šířil pomluvy, podařilo se mu dostat souseda na mizinu a pod cenou pak získal jeho pozemek.
Jednoho dne soused zmizel. Podle jedněch si vzal život, podle jiných ho unesli pánovi sluhové. Pán o něm rozšířil, že utekl od rodiny, a kdo ví, jestli v tom nebyla nějaká ženská. V domku, který už nebyl její, zůstávala sousedova manželka a tři malé děti. A na ně se nyní soustředila pánova šikana. Někteří z pánových přátel, kteří se na hostinu velmi těšili, tvrdili, že to je celé výmysl. Pán by přece něco takového neudělal. Jiní to vydávali za pánův plán pomoci osiřelým dětem. Teprve, až se mu podaří získat i matku, dostane se těm dětem přece náležitého vzdělání. Někteří připouštěli, že pán je pruďas, když ale ten soused si za to mohl sám. Kdyby pána nedráždil, nemuselo to dopadnout takhle. Mudrovali společně cestou na hostinu. Mezi pozvanými se ale našli i lidé, kteří si řekli, že na hostinu, kterou pořádá takový grázel, prostě nepřijdou. A teď, který z nich se zachoval jako blížní toho souseda. A před kázáním zpívejme píseň 757. Milé sestry, milí bratři, milí přátelé, ke kázání jsem si vzal to aktuální podobenství, které jsme slyšeli. Není z Bible, já jsem ho četl shodou teda okolností na stránkách našeho profesora hebrejštiny právě k těm aktuálním událostem. A my můžeme sledovat, v čem se podobá některému z biblických příběhů. A určitě by takové podobenství vlastně mohl použít dnes i pán Ježíš, když vlastně také bral příklady ze současnosti, aby mu vlastně posluchači rozuměli. A tak je to takovým aktuálním podobenstvím do našich dní. Olympiáda za vlastně troje nebo čtvery olympiády po druhé v Číně. A tak v té situaci, kdy Tibet je okupovaný Čínou, Krym zabraný Ruskem, a tak bychom mohli pokračovat, se tohle všechno děje. A vím, že jsou lidé, kteří nesledují olympiádu
protože se podle nich odehrává na pozadí porušování lidských práv. A mnohokrát citovaná otázka a opakovaná, co by na to asi řekl pán Ježíš. Pán Ježíš se, jak víme, narodil v Římské říši, která tak či onak spravovala a přímo okupovala zemi Izraele. A možná vás stejně jako mne někdy napadla otázka, co by se stalo, kdyby to všechno v Novém zákoně dopadlo jinak. Kdyby se pán Ježíš dal na stranu zélotů, těch židovských partizánů, co by se stalo, kdyby se pán Ježíš postavil třeba do čela Spartakova povstání? Když před velikonočními událostmi říkají učedníci podle evangelisty Lukáše, pane, jsou tu dva meče. A Ježíš odpovídá, to stačí. Tak biblisté se až dodnes dohadují, jestli to z úst pána Ježíše byla ironie, nebo zda tím chce být řečeno, že křesťané vlastně nepotřebují velkou pozemskou armádu. Tibet anektovala v 50. letech Čína, která ale to označuje za poklidnou liberalizaci. Nicméně, jak víme, tamto počínání právě pravidelně kritizují skupiny ochránců lidských práv a také samozřejmě ten tibetský exil, samotný Dalaj Lama žije, myslím, někde v Indii. A to byl jeden takový příklad, ať už si teda o buddhismu myslíme jako křesťané cokoliv, tak asi jsou to věci, které by se nám nelíbily. Třeba právě na tom hlavním náměstí Velhase mají takový obrovský mikrofon, jsem to viděl v jednom cestopisu, a tam prostě ze státního rozhlasu vysílají těm mnichům, kteří tam ještě zůstali, projevy komunistické strany a propagandu státního rozhlasu. Nic, co by si duchovně založený člověk přál. A zástupce Dalaj Lámy je pro jistotu dosazený komunistickou stranou. Tolik informace Českého rozhlasu. A stojí za to si právě takovéto některé věci připomenout třeba právě teď v čase té olympiády a říct si, co na to pán Ježíš. Ono totiž to podobenství o tibetské vlajce je mnohem symbolické. My bychom si mohli říct, že totalitní země okupuje buddhistickou zemi a oba světonázory, ten maoistický, ten buddhistický, budou stejně přemoženy vládou Božího království, ale to by byl jako ze strany nás křesťanů, když jsme ještě zpívali mír na zemi, který si přejeme pro všechny. To by byl takový laciný postoj od nás. Jak řekl luterský farář a vlastně za té třetí říše člen vyznávající církve Martin Niemöller, když přišli nacisté pro komunisty, mlčel jsem, nebyl jsem přece komunist. Když zavírali sociální demokraty, mlčel jsem, nebyl jsem přece sociální demokrat. Když přišli pro odboráře, mlčel jsem, nebyl jsem přece odborář. A když přišli pro mě, nebyl už nikdo, kdo by se mohl ozvat. No a když jsem se tak dostal do svých oblíbených dějin, tak jsou právě příklady z různých těch pracovních táborů, jak komunistických, tak nacistických, kde si vzájemně pomáhali různí křesťané a nejenom křesťané, třeba Svědkové Jehovovi a adventisté s různými třeba odpůrci vojenské služby. Když ty adventisty zavřeli za porušování pracovní kázně v sobotu, tak to jsem slyšel právě svědectví jednoho bratra z vedení adventistické církve, že měli prostě na celé Svědka Jehovova, tak oni si to domluvili, že budou nadpracovávat ten v sobotu, ten v neděli a ten velitel to tak jako mlčky nějak toleroval. A tak vlastně můžeme se podívat na různé takovéto příklady z dějin, ale i vlastně z našeho okolí, abychom právě se nedopustili toho postoje takového, že nás se to vlastně netýká, právě v místech, kde se objeví to bezpráví. A to právě jak v těch velkých dějinách, tak i v našem okolí.
Proto mají smysl všechny takové ty akce, o kterých možná někdy slyšíme, podpisy pod peticemi Amnesty International za propuštění těch takzvaných vězňů svědomí a politických vězňů. A to se netýká jenom těch zpráv z televize. Vím o lidech, kteří cíleně televizi nemají. Ale právě na základě takovýchto příběhů a podobenství si můžeme vlastně něco důležitého uvědomit. My jsme to doplnili tou otázkou, co by na to asi v těch dnešních, tedy světových dějinách, řekl Pán Ježíš. Před takovou otázkou můžeme být vlastně postaveni každý den, když jako tak spatříme někoho, komu bychom mohli pomoct, anebo uslyšíme zase o nějakém případu prostě bezpráví a nezastání těch lidí, kteří sami se jako neubrání silným hlasem nebo jinými prostředky. Takže tu máme tu otázku, co by na to asi řekl, nebo co by udělal Pán Ježíš. Takže můžeme si odnést, že nemusíme mít společné území, náboženství nebo politické názory, aby se nám člověk stal bližním. A za ten Ježíšův pohled do dnešního světa se také modleme. Prosíme tě, Pane Bože, zmocni nás do tohoto světa jako činitele pokoje. Prosíme, aby to byl tvůj pokoj, abychom si na tom nebudovali jméno my, ale aby bylo oslaveno tvé jméno. Proto prosíme tebe také za mír na Ukrajině, za svobodu všech křesťanů v Rusku, za pokoj v Tibetu a prosíme za všechna skrytá místa toho bezpráví a nepokoje, která se zrovna nedostanou do světových novin. Nám pak prosíme, dej sílu tam, kde my můžeme vykonat něco dobrého, kde se můžeme ozvat ve jménu lásky, naděje a vysvobození a zastání. Tam prosíme, nás veď svým svatým duchem. Stvoř pokoj mezi námi a v našich srdcích. O to tebe, Pane Bože, skrze Pána Ježíše Krista s důvěrou prosíme. Amen. Posaďme se a jako vyznání víry máme píseň 342. Thank you.
Nyní jsou na řadě ohlášení studentů. Ještě jednou vás vítám na bohoslužbách a přeju vám požehnanou neděli. Po bohoslužbách se můžeme setkat k posezení a příští neděli bychom měli také schůzi staršovstva. A následující pravidelná setkání ve sboru jsou v pondělí a ve čtvrtek, v neděli bohoslužby a ve středu chvály. A také máme tady nějaká výročí. Narozeniny oslavila sestra Šimková, sestra Blahníková a sestra Jitka Votavová, poslední dvě dokonce kulaté narozeniny. Takže všem přejeme vše nejlepší a také vyprošujeme Boží požehnání a můžeme také vyřídit i přání sboru. Děkuji moc za blahopřání. A taky tak. Vám přeju všem hodně zdraví, aby jsme se pořád mohli scházet. To je důležité. A to je důležité i do přímluvné modlitby určitě. Dnešní sbírka je zborová a děkujeme za minulou, která vynesla 1500 korun, 1510. A pokud vy ještě máte nějaká další oznámení nebo informace, pozdraví, tak je teďka prostor. Pokud ne, tak ještě mám jednu informaci já, že musím poděkovat zprostředkovaně našemu taťkovi a taky sestře Kačence, protože jsme udělali nové čísla do tabule a jsme si s tím trochu hráli na počítači a teďka vlastně nám to pomohlo jako vytisknout nebo připravit ve správné velikosti a taky jsou na trošičku trvanlivějším papíře, takže je to taková jako drobnost, která nám zase bude nějakou dobu sloužit. A tak je nyní před námi modlitevní chvílek, přímluvné modlitby, prosby a také díku a ukončíme společnou modlitbou Páně. Pane Bože, tebe prosíme za mír po celém světě, prosíme my za to, aby ty z nás vedl svým svatým duchem, tak, abychom my nezavírali oči před
nespravedlností v tomto světě, abychom také dokázali se postavit na stranu pravdy a práva a spravedlnosti, abychom viděli a potkávali ty naše bližní, kteří pomoc potřebují, současně také s vděčností za ty, kteří pomohli nám, když my jsme to potřebovali. Tobě děkujeme také za naše sborové společenství, které se může stávat útočištěm. A tak tebe prosíme, abychom si brali sílu z tvého slova, z modliteb, ze společenství, z praktické pomoci a ze všeho toho dobrého, co máme jako tvůj lid a jako tvůj sbor. Tobě za to, Pane, děkujeme. A prosíme za každého z nás, prosíme za ty, kteří jsou nemocní, v karanténě, doléčujou se, prosíme za ty, kteří řeší problémy v práci, prosíme za ty, kteří se stali oběti nějakých těch energetických lichvářů, aby ty jim pomáhal a ty zodpovědné právě přivedl jim ku pomoci a na cestu spravedlnosti. A prosíme tě, všechno, co my máme na srdci, tobě předkládáme nyní v tichých i hlasitých modlitbách. A my, kteří o tom víme a slyšíme to, tak nám dej také sílu, abychom byli nápomocní svým bližním. Tobě, Pane, svěřujeme i své další prosby, tiché nebo hlasité, nyní ve svých modlitbách. Prosíme tě také za ty, kteří už mezi námi nejsou, za doktora Veverku a pozůstalou rodinu. Prosíme tě také za nového katolického pana faráře a dej, abychom měli příležitosti k ekumenickému společenství. Pane Bože, my k tobě se obracíme jako tvé děti a v tebe věříme. A tak se modlíme, jak nás Pán Ježíš naučil a voláme. Otče náš, kterýž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dejš nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. I neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé jest království i moc i sláva na věky. Amen. A slovo na cestu, slovo poslání jsem vybral z listu Židům a takový nejmelodičtější překlad jsem vybral ze slovenského ekumenického překladu. Veď Boh povedal, nezanechám ťa, ani ťa neopustím. Preto smelo môžeme hovoriť, Pán mi pomáha, nebudem sa bať, čože mi môže urobiť človek. A Boží požehnání, síla Boží na cestu, ať při nás zůstává, provází nás. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je milosti v tobě. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě svým pokojem nyní i na věky. Požehnej, ochraňuj a provázej tebe na všech cestách všemohoucí a nade všechno milosrdný Bůh, Otec, Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte jste poslání. A na závěr zpívejme píseň 781.
žijeme v pokoji, který nám dává Pán. Amen.